Tohle je Albi. Tohle je Klára. Klára chodí s Albim. A to je on, Chlumák, náš vůdce. Po 2 dnech a několika hodinách konečně vystupujeme v Panamě. Někdo si z letadla odnáší suvenýry, přestože z interkomu jasně zaznělo "Please leave the blanket on the seat". Z letiště se dostáváme až za tmy a potkáváme první krásy Střední Ameriky. Po 5 hodinách čekání na místní Florenci, které zahrnovalo vykázání nás z prostoru Adria za otevřené pivo, jsme se šli na 6 hodin nevyspat do brutálně podchlazeného autobusu. V 6 ráno přestupujeme v Davidu do minibusu z předkolumbovské éry a míříme do naší cílové destinace Puerto Armuelles. A tam se budeme po 3denní cestě 3 dny válet a všelijak aklimatizovat. Poprvé vidíme Panamu za světla. Teda jak kdo. Z okna pozorujeme místní oblíbenou činnost – karban. Potkáváme také typicky panamský supermarket Chong Wang. Puerto Armuelles je původně 40-tisícové město, založené roku 1927 pofidérní firmičkou Chiquita Banana. Je pojmenováno po hrdinovi kostaricko-panamské války, chrabře zahynuvšího při vlakovém neštěstí. Poté, co Chiquita roku 2003 město opustila, počet jeho obyvatel se propadl na polovinu. Je tu velká nezaměstnanost a chudobu jako tady jsme dál v Panamě už neviděli. V tropech člověk lehce zapomene, že jsou pořád Vánoce, takže dobrý den. Namazený 50 vydáváme se na půlhodinovou cestu k hotelu. Siska potkáváme všude. 2 hoďky říkal Chlumák zhruba. Úplně všude. Procházíme chudou oprýskanou ulicí jen matně připomínající zbytky zašlé banánové slávy. Jsme tu. Tahle pláž bude 3 dny jenom naše. Po počátečních zmatcích, jakože třeba náš zamluvený pokoj je nezamluvený, nebo že v koupelně protejká sifon a u dřezu to už jsou hotový troubky, můžem schodit krosny ze zad. Od chlapíka v recepci jménem Bernard kupujeme na pokraji smrti žízní pivo. A zatímco ostatní čůraj nebo nedej bože něco horšího, jdu smočit nechty do Pacifiku. Tohle je Dejchátko. Dejchátko má astma. Přes den nám prodává kokosy, ale chodí i v noci. Tu pod mě vaří dětem rýži a došla mu baterka v čelovce, tu potřebuje peníze na Dejchátko. A my vstřícně plníme jeho tužby. Dejchátko je obětí zlotřilé Chiquity a my jsme tu široko daleko jediní turisté. Po počáteční nejistotě po cestě sem vytahuju telefon a dokumentuju. A ty hyeny na mě vůbec nečekají. Psů, co se chladí v hlíně, je tu snad 3krát tolik, co obyvatel. Většina jich ale takhle roztomile nevypadá. Dál ve městě jsem se točit neodvážila. V Sámošce pulty zející prázdnotou jak za socíku u nás a Bacardi takových kvalit, že by se skvěle hodilo do petrolejky. Zídka nad pláží je moc vysoká, takže se musí trošku popojít. Než vášnivý dokumentarista se skočí do písku, může tak zezadu nenápadně nahlédnout do místních obydlí.
A pak již jen plesat nad poklady, které přineslo moře. A zatímco nám chodí nějaký trapný zasněžený PFka, my se připravujeme na Silvestra ve městě, páč Bernard říkal, že je to bezpečný. Kolem poledního se nám to na naší liduprázdné pláži začalo poněkud plnit. Místní vyrážejí na pláž na novoroční procházku. Jak nás Bernard informoval, Silvestra tu totiž nikdo moc neprožívá. Kdyby nám to řekl už včera, blbec jeden, netáhli bychom se půl hodiny do baru, což byla v podstatě jen dřevěná ohrada nad pláží. Navíc nám ty lidi lezou i do bazénu. Panamci si totiž připíjejí doma s rodinami a vyráží až po půlnoci. Takže jsme tam byli my, barman a 2 policajti. Chlumák objednal láhev rumu, kolu a lavor ledu. A protože led není balená voda, můžeme být vděční, že nás panamský bůh veselý nijak nepotrestal. Po 12:30 už bylo v baru narváno. Hudba nevalných kvalit a kránu hezky všesky s veselým taxikářem domů. Ale na Nový rok to je jiná. Gól! Vedle konečně přijeli chataři. Babky chtěli k moři, tak se vytáhli křesílka 2 metry před branku. Typický Pražáci. Jo, trochu se nudíme a děláme, že nikoho netočíme. Dospívání je stejný všude na světě. Vyšla na lyže. A ještě jedna zajímavá věc. Od roku 2008 tu platí úplný zákaz kouření na veřejnosti. Člověka s cigaretou tu nepotkáte. A tak tu kouříme za bukem a Bernard dělá, že nás nevidí. Ale když padne tma a společnost je již bujará, přitočí se k Chlumákovi 2 a chtějí. Ne tak jejich manželky. Jak malí kluci přistěžený s cigárem v balíku sena. Vyrážíme na 1 noc do hor. Jak si můžete všimnout, v autobusech tu zní hudba poměrně nahlas. Zapamatujte si slovíčko corazón. Přestupujeme v Davidu a od chlapíka za 2 doláče kupujeme oběd v banánovém listu. Po vydatném obědě si vystojíme frontu a vyrážíme. Stoupáme do centrálního pásu Cordillère. Počasí našim baťohům na střeše úplně nepřeje. Autobusy mají sice svou pravidelnou trasu, ale zastaví vám prakticky kdekoliv. Těžký život filmaře. Tohle je naše obydlí pro dnešní noc. Je na solární pohon a baterka pohonu na Wi-Fi vypovídá službu. Po několika hodinách číhání konečně zachycen kolibřík. A zatímco Chlumák kontroluje stav banku, Máme tady zvířátko a je docela velký. i počasí se umoudřilo. Ptali jsme se místního Bernarda, jestli je tu nějaká stezka. Nechápal, co chceme, tak jsme to odložili na ráno. Ne, ten pes nespal. Když někdo uvidí hada nebo pavouka, nebude nic říkat, aby nevznikla panika. Albi má žabky. Cestou na autobus si teprve prohlížíme místní krásy, protože dnes nemusíme utíkat před deštěm. Zřejmě jsme v kraji, kterému vládne kur domácí. Je všude.
úplně všude. Dnes vyrážíme na surfaři vyhledávané souostroví Bocas del Toro. To, že vám autobus přibrzdí, kde si zamanete, neznamená, že to klapne. Takhle v půli cesty je třeba počítat s tím, že vás vzít nemusí, protože je narvaný k prasknutí. Ti dva chlapíci ve dveřích jsou vybírači peněz a nahazovači bagáže. Prostí flyboyové. Starají se o to, aby se do autobusu vešlo co nejvíc lidí. Ženy a staré usazují přednostně. Po 2 hodinách kodrcání za tónů písní, z nichž každá obsahuje slovo corazón, tedy srdce, sjíždíme z hor a poprvé vidíme Karibik. Míříme do Almirante, odkud musíme chytit taxiboat na Bocas. Záhy nás odchytává naháněč a vysvětluje nám, že nejet s ním by byla životní chyba. Chvilku se přeme, načež se urazí, protože kavek je tu dost a na tohle nemá čas, a bereme ho. Posílá nás do smrdícího přístavu a víc se o nás nestará. Vyrážíme na ostrov, v jehož jižním cípu je hlavní město archipelága s krásnou koloniální architekturou. Má necelých 8 000 obyvatel, 50 hotelů a letiště. Odsud se vyráží na výlety na další neobydlené ostrůvky a jak jsme posléze pochopili, opravdu nemá cenu obcházet všechny cestovní kanceláře, protože zájemců je tu tolik, že si nijak zvlášť nekonkurují. Chlumák si vzal na člun plechovku Bilbá. To je pivo. Pivo na veřejnosti. My ostatní jsme ho po zlém pohledu policajta potají hrcli už na nástupním molu. Rebel! Ale píšou pohledy, to by nás mělo taky čekat. Pohledy musíme poslat do práce, ale asi surfovat. Nejdřív si jdeme na hlavní třídu zajistit výlet na zítřek. Jako taxíky tu fungují několika místné dodávky. Sbírají všechno, co vypadá, že by se chtělo svést. Za $1 na hlavu kamkoliv po Bocas del Toro. Mimochodem, americký dolar je oficiální panamská měna. Svoji vlastní vyjma drobných mincí Balboa nemají. Nezbytné poučení pro surfaře i plavce. A tohle je Saigoncito, Saigoneček. Nejchudší čtvrť Bocas, kde bydlí většinou místní. Tady v Komáří laguně budeme bydlet. Moje oteklý nožky už oteklejší být nemohou. Já jsem už dobrá, docela. Po tom letadle jsem to se měla. Saigon. Cestou do města nakoukneme na hřbitov, typická kachličková funerální architektura a hned vedle márnice. Taxík, Myslanem. A stopařku nevzal. katedrála. Městečko pulzuje a my hledáme, kde by se dali sežrat nějaký chapadla. Vítěz vánoční soutěže TV Nova a stánek z burgery. Cestou domů ještě rychle skočit do supermarketu a od kocoura nakoupit 2 dvoulitrovky rumu. Jedeme člunmo za krásami Karibiku. V plánu je třeba šnorchlování. Já šnorchl nemám, ale někomu ho servu. Zastávka první, delfíni. Zastávka druhá, hvězdice. Zastávka třetí, pivo.
jsou asi hajzly. A nakonec Karibik nejkaribikovatější, Sapatía, jeden ze 2 ostrůvků dlouhý 2 kilometry. A na 2 hodiny rozchod. Čím na ty volny, ty vole. Smočím kolínko a jdu se projít přírodním parkem ve středu ostrova. Tohle není ležící strom, to je nadzemní kořenový systém. Opravdu hnusný hmyzí hnízdo a panenská plážička. Správně, nikde nikdo. Cestou zpátky už se vracím po pobřeží. Míjím kokosový smetiště a někde tady mě kousla palma do zad. Večer v Bocas ochutnáváme hovězí špíz za $1, někdo hambáč, někdo psí oči, Ten Albert ti nic nedá, veď. a tady se za chvíli budou smažit banány. Opouštíme Bocas a taky Panamu. Dnes se chystáme překročit hranice s Kostarikou. Po včerejším trastu mozků ohledně taktiky, když víme, že celník přes poledne na 2 hodiny zavře okýnko, jsme zjistili, že příliš demokracie škodí. A taky se konečně svezeme chicken busem. Jsme na hraničním přechodu Sixaola, pojmenovaném podle hraniční řeky. Támhle nahoře je vstup na most, přes který přejdeme do Kostariky. Nejdřív ale potřebujeme výstupní razítko. Celníci jsou rozverní a zdarma poskytují lekci španělštiny pro začátečníky. Jo a nesmí se tu točit. Zaplatit výstupní daň a nestratit ústřižek. A tohle už je kostarické mobilní komisařství. Vítá nás cedule a 2 popelnice. Vítá nás víc cedulí. Chlumák domluví Tágo, cílem je Cahuita. Severní pobřeží Kostariky je chudé, vede tudy jediná silnice. Celkově je ale Kostarika bohatší než Panama a taky dražší. Referenční bod pivo 2násobek. Cahuita je bohem zapomenutá díra o 4 ulicích. Místní tu skoro nebydlí a vše se pronajímá turistům. Její chloubou je přírodní park a pláže. Kostarika na rozdíl od Panamy vlastní měnu má. A sice kolony v superkurzu 1:550. Platit samozřejmě můžete i v $, ale vracet vám budou v tisících. Super metoda, jak se nechat okrást, protože než vám při placení zavařený mozek napoví, je už většinou po všem. Park za hodinu zavírá. Pán nás pouští zdarma, tak mu za ochotu necháváme každý $. A poprvé vidíme vřešťany ve volné přírodě. Tohle je nosál. Vypadá sice jako mýval, ale inzerovali nosála, tak je to nosál. Návštěvníci se tu vyhání píšťalkou. Za chvíli je tma a zavírá se. Padejte odsaď. Ta kočka na stromě, to je lenochod. Nevýhodou Kostariky je, že se tu stmívá o hodinu dřív než v Panamě. V 6. Puerto Viejo neboli Starý přístav. Jak jinak oblíbená destinace surfařů. Barevné městečko táhnoucí se podél pláží je plné barů a stánků, mezi nimiž vykukují zevlující živly, špitající kolem jdoucím do ouška. Do you wanna marijuana, baby?
Blízká Jamajka svojí kulturou a přistěhovalectvím tuhle část pobřeží hodně ovlivnila. Dokonce natolik, že jinak všudy přítomný latinopopík vystřídalo reggae. Přemýšlíme, co budeme dělat a jdeme si to rozmyslet do jednoho z plážových barů. A tam se to stalo. Zatímco se kocháme prach s prostým psem domácím, tak nad našimi hlavami Jako byla v tom... Ale fakt to Jde ze záchoda. to je pravda. Lenochod slejzá na zem jen jednou týdně a to proto, aby se vykakal. Nakonec jsme se rozhodli navštívit záchrannou stanici pro raněná, osiřelá a skonfiskovaná zvířata. To nejsou oni, to jsou nějaký srnky. Náš průvodce Dexter si sice trochu šlape na jazyk, ale jinak je fajn. Ta přerostlá krysa, to je kapibara. A tady máme chrnící školku lenochodích sirotků. Vědět to, nestojíme pod tím lenochodem na pláži hodinu, nesnažíme se ujít 2 kilometry do stanice za 10 minut a nechytáme pak kvůli nejslabšímu článku mě na posledních 100 metrů tágo. Účelem stanice je připravit zvířata na návrat do přírody. Tohle jsou vřešťaňata, jejichž matky zabily elektrické dráty. Babysitterky se nemohou moc střídat, protože vřešťan je tvor sociální a přivyká. Turban je nutností, vlasy venku a malej vřešťan, to nejde dohromady. Ve školce se mezi tím obsah košíku probouzí, protože je čas žraní. Jako každé 2 hodiny. Pak to vyroste, vyleze na strom a do smrti visí. Tenhle mravenečník zůstane ve stanici už na pořád. Je narkoleptik. Dexter říkal, že prostě jde a najednou sebou flákne a spí. Pro život v džungli bohužel dost nepoužitelný. Dexter nás také varuje, abychom ho v žádném případě nehladili. Chtěl by se pak postavit na zadní a obejmout nás. Má ale velmi silný stisk a ostré drápy, které zajedou do masa, jen to fikne. Nečekali jste, doufám, nějakýho obra. A pak jsem blbec vypla telefon. Tenhle záběr je pořízený asi 10 vteřin po tom předešlém. Žádáme opice, aby nemluvili na papouchy. Významný jelen. Mají ho na 1000 kolonovce. Zatímco Dexter dál pokračuje ve výkladu, my se radši necháme olizovat jelenem. Zřejmě trpí nedostatkem soli. No řekněte, kdo by se nenechal olízat symbolem Kostariky? Po spocených nohách je jako šílený. A není to určitě laň? Prosím vás, proč by se v zimě tahal s parožím? Je leden. Yeah. Perfect camouflage. Plně dojmu se vracíme do Viecha. Tahle cedule krásně ilustruje pozemětřeseniové potíže s infrastrukturou. O tom ale později. Cedule tu každej bere smrtelně vážně. Tady chlapík lisuje cukrovou třtinu, a u Amíka si dáváme pivo. Nad barem jsou pozdravy v různých jazycích, včetně slovenštiny a polštiny. Neměli jsme sílu dopsat ten český. Pomalu se začíná smrákat a Puerto Viejo se probouzí k nočnímu životu. Ještě, že nám to jede až o půlnoci.
A doma v Kahujtě jsem málem zašlápla nejmenšího gekona na světě. Vyrážíme do Tortuguera. 10 minut poté, co jsme měli vyrazit, dorazil benzín. Tortuguero je přírodní rezervace dosažitelná pouze letadýlkem nebo člunem. 4 hodiny budeme pozorovat přírodu z člunu. To samo o sobě je taky návštěva přírodního parku. Volavka na každých 100 metrech. Severní pobřeží Kostariky postihlo v roce 1991 silné zemětřesení. Infrastruktura nebyla dodnes plně obnovena. Severní pobřeží a zdejší divoký Karibik není úplně přívětivý pro lodní dopravu a silnice tu nejsou. Proto v 60. letech vznikl umělý kanál kopírující pobřeží, v němž jsou lodě před vlnami a větrem chráněny. Několikrát během cesty se ale kanál s oceánem líznou. Párkrát odbočíme z hlavní na okresku, sem tam mineme usedlost a sem tam pasoucí se dobytek. Při zemětřesení se severní pobřeží zvedlo o 1,5 metru. A zatímco tudy do té doby proudily nákladní lodě do Nikaraguy, dnes už je kanál sjízdný pouze pro lančas. Čluny s nízkým ponorem. Záhy taky uvízneme na mělčině. Dexter se snaží zvládnout situaci sám, ovšem vzhledem k tomu, že evidentně sedíme na břiše, vyskakujeme z lodi mu pomoct. Skoro všichni, až na toho Němce v mokasínech. Tortuguero má pouze 700 stálých obyvatel. Vyhledávané je zejména kvůli plážím, na kterých po nocích kladou noky karety obrovské mořské želvy. Ty ale kladou v jiných měsících. Nutno dodat, že želví maso lze nalézt v menu zdejších podniků. Místní Bernard nás nasměruje a jen co se ubytujeme, jdeme na průzkum. Tohle je záběr z našeho balkónu. Zítra v 6 máme v plánu vyrazit na kánojích na exkurzi do probouzející se džungle, kdy jsou zvířata nejaktivnější. Místním klenotem je kapustňák, ale toho spatřit by byl malý zázrak. Tohle je podle průvodce nejkrásnější kostel v Kostarice. No, Kostarika je na tom s architekturou vůbec na štíru. Čas vyrazit k oceánu. Cedule si nevšímejte a v průvodci o žralocích taky nic nepsali. A zatímco kluci šli skákat do vln, já se hodila na chvíli do klidu. Pura vida. V 6 na značkách, ale pod přívaly hektolitrů vody se sen o kapustňákovi rozplynul. Dexter sice říkal, že v pralese neprší, ale měl u toho všechny 4 nohy křížem a kousek za ním se otevřelo peklo a pak se propad. Leguány přívaláky evidentně moc nevzrušujou, ten blbec tam chrápal celou noc. Počasí se nakonec trochu umoudřilo a my vyrážíme o dům dál. Na tom člunu zapíchnutým v rákosí je naše bagáž.
Vyrážíme do hor rozvodněným kanálem. Původní plán byl dostat se až do Fortuny, městečka na úpatí Arenalu. Sopky, která každých 20 minut chrlí, což lze pozorovat v noci z okna. Není-li ovšem zataženo. Nakonec je jasné, že budeme muset zvolit nějaké mezipřistání. A to ještě nevíme, že na bagáž budeme čekat 2 hodiny. Během plavby nás přívalák nepostihl, ale jak naše noha vstoupila na pevnou zem, poznali jsme, jak to tady chodí. Deset minut nic a pak na vás 5 minut někdo se zhora leje jedno podolí za druhým. Do San Carlos jsme dorazili až za tmy. Bernard byl něčím sjetej, furt se řechtal a dělal, že neumí anglicky. Jsme mimo turistickou oblast, přesto plánujeme vyrazit do místního baru. Pokoj je moderně vybaven, ale pod postele se radši nekoukáme. A s tím švábem, co se ptal, kde má chlumák baťoch, taky nemluvíme. Ještě, že předpověď je příznivá. V baru to bylo super. Pár místňáků a my pěst na voko. Před barem stál pán za pasem kvér a hlídal a venku se motali živly. Pár párečků se vlnilo v latinských rytmech korasónu a byla pohoda. Teda až do té doby, než jim chlumák z jukeboxu pustil U2. Jsme ve Fortuně. Z pokoje máme krásný výhled přímo na Arenal. Pro jistotu přikládám ilustrační foto. Tak nám místní Bernard doporučil alespoň výlet k blízkému vodopádu. O kondorech čekajících na naše mršiny ovšem nic neříkal. Došli jsme k lehce rozvodněnému potůčku a přišla taková průtrž, že jsme radši zalezli pod most. Když asi po 1/4 hodině přestaly padat 2kilové kapky, šla jsem kousek po proudu a úplnou náhodou narazila na ten vodopád. U Bernarda na nástěnce vypadal trochu jinak. Takhle tu vypadají popelnice, výška lehce zvěři odolná. Elektrikářovo peklo, banány a přemýšlení, zda zakoupíme túru po čokoládové plantáži. Nezakoupili jsme tak alespoň trochu místní zvířeny. Nakonec nějaký kobylisy a pár místních volů. Bernardova dcera nám zajistila odvoz a my opouštíme Arenal, aniž bychom ho viděli. Prší už 4. den, i místní tvrdí, že to teď v období sucha tak 20 let nepamatují. Je třeba si ale něco říct o průvodcích. Dextři nejsou žádní blbci. Všichni všude věděli, kde je Praha. Naučili jsme se odpovídat místo Europe Praga, protože oni prostě vědí. Umí pozdravit v mnoha jazycích. Láme to ledy, co si budem povídat. Teď nám dokonce Dexter česky říká vpravo vlevo. Jen na tu mladou studenou Němku nezabralo ani výhajzdu. Asi náročná noc. Právě těsně míjíme Arenal. You can touch, říká Dexter. Dál pokračujeme po vodě. Good, good. Everyone good? Buenos días. We are close 45 minutes at this point. Míříme do Monteverde, horské výsky obklopené mlžným pralesem. Nachází se tu rezervace, která za svůj vznik vděčí soukromým iniciativám a organizacím, které od roku 1972 začaly skupovat půdu za účelem její ochrany. Na jedničku šplháme do 1400 metrů nad mořem. V Monteverde vystupujeme za soumraku. Systém deště se tu změnil. Prší míň, za to furt a kolmo. Po 1,5 hodiny hledání hostelu po tmě, bahnem, ve vichru a dešti losujeme, kdo bude mít pokoj se záchodem.
Tenhle Holanďan čekal za rohem hezky v teple a na naše dotazy, kde je hostel Pura Vida, dělal, že neví. A přitom mohl trajdat v tom dešti s náma, had jeden. Tak jsme za trest anektovali kuchyňku. Budou totiž bramboráky. Tam je správně. Vyrážíme na exkurzi do kakaovo-třtinové plantáže. Cukrová třtina rychle roste a po sklizni se musí do 24 hodin zpracovat, protože se rychle kazí. Kávový bob utržený ze stromu chutná sladce a s kafem ještě nemá moc společného. Zvláštní je, že přestože Kostarika je kávová velmoc, kafe se tu pije překapávané, což dojem trochu kazí. Preso, aby člověk pohledal. Třtina je šťavnatá a na osvěžení se cucá. Součástí atrakce je také svezení na vozíku taženým párem volů. Ovšem, kdo zaváhá, nežere. To se jako vrátí, nebo se vezou jenom Frantíci? Nakonec se ale vystřídáme. Všimněte si speciálního řízení volů. Prostě jdou tam, kam míří klacek. Geniální. Plody kakaovníku mají tu zvláštnost, že nevyrůstají na větvích jako jiné plody, ale přímo z kmene. Jeden obsahuje 20 až 40 bobů. Ocucat. Dužina chutná podobně jako liči. Po rozkousnutí je hořký a je třeba jej nejdřív upražit a pak namlít. 100% kakao obsahuje jen 2% cukru. Zbytek je čisté kakao a kakaové máslo. Z toho se pak přidáním cukru vyrábí bílá čokoláda. Volové jsou v permanenci a lisují třtinu. Třtina pěstovaná v horách je méně kvalitní. Normálně obsahuje půl na půl vodu a cukr, protože ale tady víc prší, je podíl vody vyšší na úkor cukru. Šťáva se vyvaří, v centrifuze se z ní oddělí tekutá složka melasa a ze zbytku vykrystalizuje cukr. This is like caramel. Z melasy si vyrábíme karamelu. Musí se rychle, protože rychle tuhne. Moc nám to nejde a tak Dexter zasahuje. V 5 ráno vyrážíme a sjíždíme z Cordillère do Tamarinda na 4 dny do tepla k Pacifiku. Čeká nás několik přestupů a na konci ryťáci, u kterých budeme bydlet. Na prvním přestupu se napojujeme na Panamerikánu, tepnu spojující všechny 3 Ameriky. Je dlouhá 48 000 kilometrů. Ano, jsme na dálnici. A čekání na autobus si zkracujeme hraním s autíčkama. Jediným přerušením Panamericán je 87 kilometrů kdesi v Panamě v pralese. Výjíždíme do provincie Guanacaste, hovězí oblasti Rancheros a jejich dobytků.
Poslední přestup v Libérii a rychle přeběhnout z Florence na Knížecí. Potkáváme stejky a na zaplivané Knížecí čekáme na poslední spoj. Každý se tu živí, jak může. V autobuse potkáváme nefalšovaného rančera. Tamarindo. Místní špindl i ceny odpovídají. Surfařské středisko tyjící z turistů. Hledáme podnik s Wi-Finou, abychom příšeře určili azimut, kde nás má vyzvednout. Místní sem dojíždějí za prací z nedalekého Villareal, takovej systém Praha-Kladno. Citace z místního klasika We lost Tamarindo. Vtipný je, že naše apartmány jsou na půdě italského konzulátu. Bernard, syn konzula, je z Mantovy. A hnízdo. Vypadá to, že ho postavil nějaký pták, ale leze z toho ošklivej hmyz. K večeru jdeme do víru místního nočního života. Tohle je příšera. A tohle je Martin. Ryťáci. Hele. Se perou. Máš basketu. Škvařící se housenka. Že se škvaří a že bych jí mohla zachránit, mě napadlo až ve chvíli, kdy už se neškvařila. Den zaslouženého odpočinku a také zvířecí den. David Attenborough pukne závistí, až uvidí zvířata v jejich přirozeném prostředí u bazénu. Prostě přijdou a čumějí. Člověk se vůbec na to psaní pohledů nemůže soustředit. Huš! Ze života vilného leguána. Hádejte, kdo je pod lehátkem. No nic, tak dneska koťata nebudou. Mravenci nosiči a opice pěkně zblízka. Za chvíli zjistíme, proč se Vřešťan jmenuje Vřešťan. A takhle vznikají ty sirotci. Elektrifikací. Po 14 náročných dnech přijde několikadenní flákačka k duhu. Nicméně stále je tu co objevovat. Třeba praktickou metodu zapíchávání slunečníků. Prodejci zaručeně pravých polodrahokamů jsou většinou Nikaragujci. Hele, na 4 seděj kavky, zajdi tam ještě s doutníkama. Prodejci a nabízeči čehokoliv nepodceňují ostré spalující slunce a na předloktích nosí slušivé rukávky. Místní pláž je pověstná tím, že je to tu samá modelka. Vypravujeme se do města hledat poštovní schránku. Našli jsme také nefalšovaný středoamerický hovnocuc. Je to fakt špindl. Jsou tu jenom krámy se suvenýry. Aspoň, že místní spolupracujou. Jsme na konci Tamarinda a jdem si užít trochu toho místního kýče.
A ještě debilní selfiečko, jak držím sluníčko. Náš veget končí a zítra vzhůru dál. Sweet home Alabama, where the skies are so blue. Jsme rádi, že jsme potkali pračku, štíra před vchodem, prošli se potmě po frekventované silnici 2 kilometry do supermarketu pro jídlo na grill, odevzdali polovinu lékárničky rodině s dětmi a nepili vodu z kohoutku, protože nás Bernard varoval, že i když je čistá, našim středoevropským enzymům by mohla způsobit parádní moribundus. Vánoce jsou tady a my opouštíme nemocný ryťáky. Povšimněte si, jak se španělsky řekne zastávka. Vyrážíme hned ráno a máme den na to se dostat do San Juanu del Sur v Nikaragui. Čeká nás několik přestupů a hraniční přechod. Opouštíme relativní bezpečí Kostariky, ryťáci v nás nemají důvěru a myslí si, že tam někde umře. S Corazonem v rádiu se ovšem vstříc smrti vyráží líp. Ale cestou uvidíme z Guanacaste, z provincie, který vládnou rancheros a jejich dobytek, ještě hodně. Vzadu se tyčí horstvo a míjíme mnoho rančů. Na těch žlutých cedulích je napsáno na prodej. A tady už někdo koupil. Vidíme spoustu zajímavých věcí. Hle, korida. Práce na silnici. Stavíme všude. Přistupují lidi, kočky. Takhle vypadá typické náměstí zdejších městeček. Je poměrně rozlehlé, má obdélníkový nebo čtvercový tvar a park uprostřed s možností usadit se na pohodlný betonový gauč. Zajímavostí zdejšího kraje je, že tam, kde je kostel, je vždycky i fotbalové hřiště. Tyhle dámy prodávají z chladících boxů to, co sami navařili. Zde vidíme typické kostarické obydlí. A hned vedle zcela netypickou chatu. Pražáci. Naivní umění na zastávce ve Filadelfii. A konečně přijíždíme na Florence do 300 000 Libérie, hlavního města provincie. S letištěm a taky nemocnicí, do níž si ryťáci den po našem odjezdu udělají s dětmi neplánovaný výlet. Tágem. Ten hlas, co slyšíte, to je kazatel. Netroufám si ho točit, aby nás nechtěl jít obrátit. Čím víc se blížíme k hranicím, tím víc přibývá kontrol. Jsme v Nikaragui. Přechod hranice byl oproti očekávání hladký, ale i tak by tam točil jen sebevrah. Nikaragua je jedním z nejchudších států Latinské Ameriky a s tím souvisí i poměrně vyšší kriminalita. V roce 1979 byl v Nikaragui svržen diktátorský režim a moci se chopila marxistická strana sandinistů. Ti zdokonalili infrastrukturu, vybudovali průmysl a zvýšili gramotnost. I přes ekonomické sankce ze strany Spojených států byli do roku 1990 jedinou vládní stranou. Poté byli do roku 2006 v opozici a dnes jsou opět u moci. Na lidská práva tu zapomeňte. V roce 2007 se prezidentem stal Daniel Ortega. Úprava ústavy mu dala přímou kontrolu nad armádou a policií. Kostarika třeba armádu vůbec nemá.
Tohle jsou Concepción a Maderas, sopky tyčící se z jezera Nicaragua. No je to opakovaný záběr, víc než vteřinu se mi natočit nepodařilo. Poslední přestup. Vojáci tu všude kontrolujou turistům pasy. Stojí vedle mě, ale točit je nebudu. A bacha, teď řeknu děsný moudro. Takhle si představuju, že jezdí ty banditos na té korbě. A první nikaragujský pivo. Je 30 je zhruba dolar. No. To seš půl, co už bude. Takže je to 1:1. To jestli spadne někde. Vy jste hrozně zmosaný z té Kostariky, pana mě nám to taky vozili na střeše. A jdem předem. Konečně v cíli. San Juan del Sur, svatý Ján nad Pacifikem. San Juan je 5000ová surfařská dírka s údajně nejhezčím západem slunce na světě. Každopádně máme hlad a jdem se podívat do města. Stmívá se tu brzo kolem 6. a s tmou přichází nebezpečno. Tam nenastane někde. Končíme v baru Republika. Ta blondýna vzadu tu surfuje 5 let. První člověk, který neví, kde je Praha. Co? Je z Kalifornie. Nejpozději o půlnoci všechny bary zavřou a všechno zabední. Všichni, včetně policie, se stáhnou do bezpečí a město osiří. Slovy ryťáka, odteď ulice patří jen psům a banditos. Ráno vyrážíme do Casa Oro, styčného bodu všech návštěvníků, odkud pendly rozváží surfaře po plážích. Město z turismu žije. Služby jsou tu rozmanité, včetně prádelen. Nasedáme. Povšimněte si, jak se Dexter elegantně zbaví flyboje s brejlema. Zatímco v Kostarice na malebnou architekturu moc nenarazíte, Nikaragua hýří barvami. Možná díky své jisté zaostalosti zůstává mnoho z původních stavení. Systém autobusů se vrací k panamskému. Pokud pochopíte místní chaos, bude vám ve výsledku panamská i nikaragujská MHD vyhovovat víc než kostarická, kde už to smrdí jistým nejistým řádem, přičemž stále platí, pojede to pozdě nebo brzo, ale nikdy včas. A teď už po svých. Chystáme se navštívit Marcela Beach. Pobřeží tu není lemované souvislými plážemi. Musíte se nechat zavést mezi útesy. Jsme tu úplně sami. Dno mini zálivu je pestré, ale proud tak silný, že raději zahazuji cizí šnorchl a jdu zkoumat útesní biotop. Kazín hadr. Jak lezu po šutrech, pořád přede mnou něco uskakuje. Tady škeble suší hubu a čekají na příliv. Ale v tůňkách je živo. Na cestě zpátky ještě zajíždíme pro ostatní na jinou pláž. Koně jsou tu pořád častým dopravním prostředkem. Tady je století pár ještě nedoběhlo. Necháváme si zastavit na odbočce. Ne, nestojíme kvůli tomu koňovi.
Vystupujeme a vystupujeme nahoru. Tohle je Jesus. Jesus bdí nad městem. Jesus stojí pro cizince $2, pro místňáky 1. Je vysoký 24 metrů. Vztyčili ho v roce 2009 a patří mezi nejvyšší Jesusy na světě. Ten slibovaný západ slunce jsme nestihli, ale už chápu, proč má být nejkrásnější. Vycházím totiž přesně do té podkovy mezi útesy. No nic, příště. Dnes se hraje baseballová liga. Baseball je národní sport a hraje v každém baru. V Nikaraguji se nedoporučuje vylejzat v noci. V hlavním městě vás po 6. z hotelu už nepustí. Opouštíme San Juan del Sur a vyrážíme do Granady, nejstaršího koloniálního města Střední Ameriky, založeného roku 1524 španělským konkistadorem Franciskem Hernándezem de Córdoba, po němž je pojmenovaná nikaragujská měna. Ostatně kostarický kolon se jmenuje po Kristobalu Kolonovi, což není nikdo jiný než Krištof Kolumbus. Co na plat, nejkrásnější pohled na Střední Ameriku je ze sedla autobusu. Prodávat domácí stravu z chladících tašek je tu naprostou samozřejmostí a podají vám ho i do okýnka. Prodejci s krájeným ovocem nebo studeným pitím často vběhnou i do autobusu na zastávce. Ten hříb vzadu je Concepción, sopka tyčící se z jezera až do výšky naší Sněžky. Přestupujeme v Rivas. Naplánovali jsme si tu pauzu na oběd a návštěvu typického místního trhu, který nám doporučil Martin. Turisté se většinou vozí do jiného, kde můžou zakoupit sice krásné, ale jen suvenýry. Prostě klasická past na turisty, od níž nás právě zrazoval. Ale tady lze zažít cvrkot obyčejných Nikaragujců. Palec přes objektiv není vede na vašem přijímači. Ty zelené banány jsou určené k tepelné úpravě a chutnají jako brambory. Za libých tónů Corazonu se zamotáme někam bokem a odstneme se uvnitř místní tržnice, kde se prodává hlavně maso, aby nebylo na slunci. Nutno podotknout, že to tam smrdělo jak bolavá noha. Všimněte si, jak se tu chlumák, který jediný z nás vládne trochu přijatelně španělsky, už aklimatizoval. Gracias, amigo. Zas ten Concepción. S psí žebrotou se dělíme o oběd. Polívku do lavoru není možné spořádat. Potulný čuby jsou ovšem dost zmlsaný. Maso, vole! Z Rivas do Granady jedem tágem, 60 kilometrů podél jezera. Jezero Nicaragua je 20. největší na světě, žádný plivátko. Jistě jste poznali, že jsme zase na Panamerikáně, nejdůležitější tepně světadílu. To na obzoru je Mombacho, sopka u Granady. Vedle mě 60letý ošlehaný řidič, všude se má sopka a já jsem v 7. nebi. Jdi se vycpat, arenale! Mombacho. Právě nám přes tepnu přešla kráva. Výjíždíme spanilou jízdou do Granady. 120 000 město na břehu jezera je už dost velké na to, abychom se drželi Martinových doporučení. Zdržovat se pouze na hlavní třídě, maximálně přilehlém náměstí, protože všude jinde si říkáme o okradení, únos a prodej do otroctví, kluci minimálně na orgány, holky do bordelů. To je samozřejmě nadsázka, ale běloch je tu lovnou zvěří.
Ve dne nikam jinam, pod mě jen v ulici, kde je jeden hotýlek vedle druhého, tedy žít asi na 500 metrech. Hlavně ne pod mě k jezeru, číhají tam živly. A neoddělovat se od stáda. Lidi jsou tu chudí a silně věřící. Věří, že chudoba je jejich úděl a nemají vůli moc to měnit. Seš čorkař, je to vůle boží. Mombacho. A bylo mu to blbý ho poslat do prdele, jak se to teďka. Tady telenovely pořád frčej. A potom... rychle ven. Ve Střední Americe je běžně k dostání velký pivo, litr ve skle. Tommyho Irish Pub, Irsko po nikaragujsku. Po uliční umělci tu nejsou žádní blbci. Vědí, odkud jsme a zahrajou nám tu naší Majdalenku s Apolenkou. Ale to jsou fakt holky z naší školky. Hodně cizinců tu žije a provozuje bary. Snídáme u Frantíka. Tohle je naše ulice ve dne. Až sem už bychom v noci nešli, ale přes den se můžeme jít podívat k jezeru. Pamatujete si tu kapličku z Tortuguera, která měla být nejkrásnější kostel v Kostarice? Pche! Jezero Nikaragua bylo kdysi spojeno s oceánem. Díky tektonické činnosti se vytvořil pás pevniny, který je oddělil. Díky tomu je tak jediným jezerem, kde žijí žraloci, dnes už adaptovaní na sladkou vodu. A tady se místní balí a jedou do Chorvatska. A teď poslouchejte, co řekne ten chlapík. Mombacho teď není činná, poslední erupce proběhla v 16. století. Za to v její blízkosti velmi často poprchává. Vstupem na molo jsme vyrušili hejno racků. Jak měli naspěch, všude tu nadrobili. Koně. Přestože potkáváme hodně aut, koně tu mají stále svou nezastupitelnou úlohu, a to nejen díky turismu. Bohužel často mají v zezření spíš Rosinanty než Napoliho. Často se pasou na kraji silnice, uvázáni na špagátu dlouhém akorát, aby nevběhli pod auto. Jestli mi v Kostarice přišly elektrické hodiny venku, v zemi, kde půl roku prší, nepatřičný, tak teď už jsem úplně fascinovaná. Tommy, Ir, kterýho to doma na farmě nebavilo a odjel sem otevřít si tu hospodu, má na zadní straně jídelního lístku obsáhlé poučení. Nabádá turisty, aby nedávali nic žebrajícím dětem a nic od nich nekupovali. Ty děti nestrádají a měly by být ve škole. Jsou pouhými otroky svých rodičů, protože žebráním a prodejem cingrlátek vydělají víc než dospělí, kteří je mlátí, když nechtějí jít žebrat, a nezřídka jsou schopni je i na žebrotu pronajmout někomu jinému. Budoucnost těchto dětí je pak ulice, drogy, prostituce. A to jde o 1,5 kilometrovou ulici v Granadě, kde se zdržují turisti. Prostě kde není poptávka, není nabídka. Chudých prodejců čehokoliv je tu hodně, ale když se na ně usmějete a řeknete no gracias, usmějou se taky a hned odejdou. A ano, ten pán nese za nohy 2 selátka. Vyhlídka z věže kostela za $1, ale my už v Nice, jak se jí tu něžně říká, krájíme poslední hodiny. A už nás čeká jen jediný zážitek. Masája. Masája je 635 metrů vysoká činná sopka. Naposledy se pořádně ozvala v roce 2001. Dexter nám během jízdy nahoru vysvětlil rozdíl mezi lávou a magmatem. Láva je to, co ze sopky vytéká. Magma je ovšem to, co je pořád v kráteru.
Sopky, v jejichž kráteru lze vidět magma, jsou 4 na světě a na jedné z nich jsme my. Ta díra má 40 metrů v průměru. Netopíři lítají sem a tam a já si můžu odškrtnout jeden velký dětský sen. Opouštíme Nikaragu a Masája nám čoudí na pozdrav. Vědět, že nejlepší záběr sopky udělám z letiště, ušetřím hodně místa v paměti. Letíme z Managui, hlavního města Nikaraguy, s mezipřistáním v San José, hlavním městě Kostariky, do Panamy, hlavního města Panamy. Konec zeměpisného okénka. Ciudad de Panama. Odtud vyplul Francisco Pizarro do říše Inků a v 17. století město vypálili piráti pod velením nějakého kapitána Henryho Morgana. Dnes má Panama něco přes 800 000 obyvatel a my tu strávíme naši poslední středoamerickou noc. Chráněni vysokým napětím. Stavit se v Panamě a nestavit se na kanálu, to by nešlo. Bernard nás sem osobně zavezl. Lodím přes zdymadla pomáhají drezíny výroby Mitsubishi a remorkéry. Kanál začali budovat Frantíci a roku 1914 jej dostavili Amíci. Do roku 1995 byl průplav a 6mílový pás na obou březích územím Amíků. Je dlouhý 80 kilometrů. Prostý turista je vpuštěn na tribunu k původnímu zdymadlu starého průplavu. V roce 2016 byl kanál po 6letých pracech rozšířen a uvedena do provozu nová zdymadla pro větší lodě. Příjem z průplavu tvoří 40% HDP Panamy a jedna loď se skrz něj dostane za 8 až 10 hodin. A nad hlavou jsme měli tohle. Říká se tomu halový jev a nedá se do toho koukat. Potom nás Bernard veze do Casco Vieja, neboli Staré čtvrti, kterou Panamci postavili poté, co jim Captain Morgan vypálil rybník. Casco Viejo je památkou UNESCO. Ovšem místy dost schátralou. No a už jen žvanec na cestu a zkazka s Bernardem rovnou na letiště. S bohem psové, živí i mrtví, s bohem bazénoví leguáni, kolibříci. S bohem banánové řevnické brambůrky, štípancové a poté. Adios sopky, autobusy všech druhů, lenochodi a opice. S bohem nečekaný dešti, rume, Bilbao, pilsnere a toňo, kontaminovaný lede a corazone. Chystáme se překonat 50, možná 60 stupňový teplotní rozdíl a zhebnout doma na chřipku, ale stálo to za to.